Když jsem nastupoval na Matvis, spolužák mi dal následující úlohu. Představíme si nějakou množinu, třeba trojku, což jak víme je zkrátka za množinu obsahující 0,1,2 a sestoríme její potenční množinu, tedy množinu všech podmnožin. Tahle potenční množina je částečně uspořádaná tím, které množiny jsou podnožiny kterých. Podnožiny kreslíme níž jako menší prvky v tom uspořádání a když máme dvě množiny, kde ani jedna není podnožinou druhé, tak řekneme, že jsou vzájemně neporovnatelné. Nás ale budou zajímat tzv. řetězce. To jsou takové podnožiny potenční množiny, ve kterých jsou každé dva prvky navzájem porovnatelné. Obecně tedy řetězec vypadá jako taková samostatná cesta z hora dolů. Když začneme s konečnou množinou, bude největší možná délka řetězce o jedna větší než velikost té původní množiny. Takže v P3 bude nejdelší řetězec dlouhý 4. Úloha pak zní. Jak velká může být mohutnost v řetězce v P omega? tedy řetězce v potenční množině všech přirozených čísel. Celá P omega má mohutnost kontinua, ale můžeme najít v P omega nespočetný řetězec? No, a tak jsme s tím spolužákem měli na nějakou dobu o zábavu postaráno. A ukázalo se, možná to trochu překvapivě, že se v P omega opravdu dá se třetí řetězec mohutnosti kontinua. Až po nějaké době jsem zjistil, že něco jako nespočetný řetězec v P omega se v matematice naprosto běžně vyskytuje a říká se mu reálná přímka. No dobrá, ale pěkně po pořádku. Jak se reálnou přímku, když jsme si doposud formálně zavedli jenom přirozená čísla? Budeme chtít postupně rozšiřovat přirozená čísla tak, abychom se nejenom dostávali k novým číslům, ale současně tak, aby se na nových číslech dali rozumně definovat základní aritmetické operace jako sčítání a násobení. Sčítání a násobení na přirozených číslech už v podstatě máme, když si vezmeme dvě přirozená čísla a chceme je sečíst, tak si je prvně představíme jako množiny. Teď bychom ty množiny chtěli sjednotit, ale nechceme, aby si jim slili prvky, tak napřed prvky první množiny dáme do uspořádané dvojice s nulou a do druhé s jedničkou. To se dá formálně říct i tak, že jsme první množinu kartécky vynásobili s jednoprvkovou množinou obsahující nulu, a podobně do druhou jsme vynásobili s jednoprvkovou množinou obsahující jedničku. Teď už jsou všechny vyobrazené prvky navzájem různé, tak ty množiny jednoduše sjednotíme. Nakonec najdeme přesně jedno přirozené číslo stejné mohutnosti a tohle přirozené číslo označíme jako součet. S násobením to pak je podobné jenom místo sjednocení se storíme kartéský součin. Opět najdeme přirozené číslo stejné mohutnosti a to bude výsledný aritmetický součin dvou přirozených čísel. Na příkladě jsme prvky kartéského součinu spárovali s množnou obsahující čísla 0 až 14 neboli 15, kou, tedy 5 x 3 je 15. Přirozená čísla můžeme dále docela jednoduše rozšířit na čísla celá. Vytvoříme si dvě kopie přirozených čísel. Podobně jako u sčítání, tedy k jedním přidáme do dvojice nulu a ke druhým jedničku. Čísla s nulou potom interpretujeme jako kladná a čísla s jedničkou jako záporná. Takže když chceme se storit množinu celých čísel, dvojici 1,0 zahodíme a zbylé dvě kopie sjednotíme. A samozřejmě místo toho, abychom psali celá čísla jako dvojice, tak je budeme psát jako normální lidi, i když na úrovni implementace to tu uspořádanou dvojici pořád znamená. Definice sčítání a násobení je pak trochu technická, ale přímočará. Jenom použijeme standardní poučky jako minus krát minus je plus, minus plus minus je minus a podobně. Nic moc zábavného už se tu ale neděje, takže z celých čísel postoupíme dál k číslům racionálním, tedy zlomkům. Obecný zlomek a lomeno b zakódujeme jako uspořádanou dvojici AB, kde AB jsou celá čísla a B není nula. Když chceme definovat násobení a sčítání, můžeme opět použít klasické středoškolské vzorečky. Jenom se musíme vypořádat s dorobným zádrhelem. Více zlomků může odpovídat stejnému racionálnímu číslu. Třeba minus 3 šestiny by mělo být to samé číslo, jako 2 minus čtvrtiny. Ale v teorii množin je uspořádaná dvojice minus 3, 6 jiná množina než uspořádaná dvojice 2 minus 4. Přirozené řešení této dorobné potíže by mohlo být, že přidáme podmínku, že bereme jenom dvojice v základním tvaru, to znamená zlomek s tím nejmenším možným kladným jmenovatelem. V našem případě 1 jedna polovina. Takže dvojice minus 3, 6 ani 2 minus 4 racionálním číslem není, je jim až dvojice minus 1, 2. Pro takhle zavedené zlomky musíme náležitě upravit algoritmus sčítání a násobení. Po každé operaci je potřeba zlomky pokrátit. Tohle řešení člověka asi napadne jako první, ale není to, které matematici považují za nejelegantnější. Vybírání základního tvaru Může působit to trochu své volně. Proč bychom měli chtít kladný zrovna jmenovatel a proč vůbec musíme mít zlomky pokrácené. Ukážeme si tedy na příkladu zlomků ještě jednu základní matematickou metodu. Faktorizaci. Máme hromadu zlomků, které mají stejnou hodnotu. Minus jedna polovina, dvě mínus čtvrtiny, mínus tři šestiny. Ale místo toho, abychom si vybírali jednoho reprezentanta, jednoduše si vezmeme úplně všechny a zabalíme je do jedné množiny. Teprve celou tuhle množinu prohlásíme za ono racionální číslo a, které je rovno minus jedné polovině, stejně tak jako dvěma minus čtvrtinám a tak Tím, že v množině nezáleží na pořadí, je takový zápis racionálního čísla úplně stejně jednoznačný jako když vyžadujeme základní tvar. Jenom je to trochu víc fér vůči ostatním reprezentacím. Teď si vezmeme další takové číslo B a definujeme si součin A krát B v tomhle značení. Vezmeme kteréhokoliv reprezentanta A, kteréhokoliv reprezentanta B a vynásobíme je po složkách. Kolem výsledku pak musíme sestrojit opět všechny možné reprezentace. To znamená všechna ostatní čísla, která můžeme dostat krácením nebo rozšiřováním dané dvojice. Podobně definujeme sčítání A plus B, akorát tady můžeme být ještě trochu trikovější. Podíváme se do obou množin a najdeme nějaké reprezentanty, které mají stejného jmenovatele. U těch už stačí jenom sečíst čitatele a stejně jako předtím okolo výsledku. Sestorit množinu všech možných reprezentací. Takže i sčítání zlomků můžeme formálně definovat přirozeně přes společného jmenovatele, bez zbytečně složitých vzorečků. Ještě než postoupíme k reálným číslům, povšimneme si, že naše konstrukce nebyly úplně přesně rozšiřování původní struktury. Začali jsme s přirozenými čísly, ale místo abychom je jenom doplnili o záporná, Vytvořili jsme vedle strukturu celých čísel, ve které máme čísla odpovídající těm přirozeným. Ještě zřetelnější je to u racionálních čísel. Opět, místo, abychom celá čísla doplnili o nová racionální, postavili jsme novou strukturu, ve které za celá čísla považujeme ty zlomky, které mají jmenovatele 1. Formálně vzato je přitom trojka v přirozených číslech tedy množina 0, 1, 2 jiná než trojka v celých číslech, tedy uspořádaná dvojice 3, 0, a ta je jiná než trojka v racionálních číslech, kde je to množina všech dvojic s podílem 3. Ale s tímhle problémem si matematici moc hlavu nelámou a běžně chápou přirozená čísla uvnitř celých, ta uvnitř racionálních a ta uvnitř reálných. Holt je někdy přílišná formalita spíše na škodu. Konečně jdeme na konstrukci samotných reálných čísel. Tedy jako obvykle existuje konstrukcí více. My si ukážeme tu pomocí dedekindových řezů. Jak vypadají reálná čísla mezi racionálními? Můžeme se podívat třeba na známé iracionální číslo od mocna ze dvou mezi racionálními čísly. Racionální čísla se dokáží odmocněně ze dvou těsně přiblížit s obou stran. Čím menší volíme jmenovatel, tím těsněji, jenom se na ní nikdy přesně nesterefí. Každé iracionální číslo tak dělí všechny racionální body na dvě části. Na všechny větší a všechny menší. A naopak takové rozdělení jednoznačně určuje ono reálné číslo. Když tedy chceme ve formální teorii množin popsat určité reálné číslo, jednoduše si vezmeme třeba množinu těch menších racionálních čísel a tu prohlásíme za to reálné číslo. Takhle jsme popsali formální reprezentaci reálného čísla, ale nikoli, co to znamená reálné číslo obecně. Definice reálného čísla by neměla začínat slovy vezměme si reálné číslo. Takže tahle představa všech menších racionálních čísel ve skutečnosti slouží jako motivace a obecné reálné číslo je definováno následovně. Je to taková podmnožena všech racionálních čísel. Množina racionálních čísel se typicky značí Q, která s každým racionálním číslem obsahuje všechna menší čísla. Tento předpoklad jinými slovy říká, že se musí jednat o počáteční úsek. Ostatní požadavky na reálné číslo jsou v podstatě jen to, abychom vyloučili určité výjimky. Jmenovitě to nesmí být prázdná množina ani množina všech racionálních čísel, a nakonec by reálné číslo, co by množina racionálních čísel, neměla mít největší prvek. Jasně, z puntíku to vypadá, že největší prvek je ten poslední puntík, ale. Mezi puntíky se nachází ještě spousta racionálních čísel, které teď nekreslíme. Tím posledním předpokladem vlastně jenom řešíme vzácnou situaci, když je to kódované reálné číslo současně racionální. Pak můžeme být na vážkách, zda tohle racionální číslo do množiny zahradit a ne, a ten předpoklad prostě říká, že ho nezahradíme. S takto zavedenými reálnými čísly se dobře definuje sčítání. Chceme sečíst dvě takové množiny racionálních čísel x a y. Tak je posčítáme po prvcích. Dejme tomu, že v množině x leží čtyři třetiny a v množině y leží jedna polovina. Tak do reálného součtu x plus y dáme jejich součet 11 čtvrtin. A podobně to udláme, pro všechny dvojice prvků, kde jeden prvek leží v x a druhý v y. Takto se storená množina už rovnou odpovídá reálnému číslu x plus y. Na rozdíl od racionálních čísel nemusíme žádné prvky doplňovat. Množina všech součtů je přesně součet dvou reálných čísel. Elegance sama. Násobení můžeme definovat podobně, ale je třeba si dát pozor na násobení zápodených čísel. V obou množinách máme minus tisíc, ale minus tisíc krát minus tisíc je plus milion, což je racionální číslo větší než součin reálných čísel x a y, při nejmenším v téhle ukázce. Takže když chceme třeba vynásobit dvě kladná reálná čísla, vezmeme si jenom jejich kladné části, Obdobně jako u sčítání vynásobíme čtyři třetiny a jednu polovinu na jednu třetinu a obecně mezi sebou vynásobíme všechny dvojice racionálních čísel, co tu máme. Nakonec do výsledku vrátíme záporaná čísla. Obecná definice násobení, když jsou některé činitele záporané, je jen nepříliš záživné rozebírání případů. Tak ty vynecháme a podíváme se radši na ještě jednu operaci, která se s reálnými čísly, co by Dedekindovými řezy, provádí jedna báseň. Suprémum. To je ta operace, která dostane množinu reálných čísel. Když má tato množina maximum, vrátí maximum, a když daná množina maximum nemá, tak vrátí nejbližší číslo hned za tou množinou. Když se totiž na reálná čísla díváme jako na množiny těch menších racionálních čísel, je situace analogická tomu, když se na originály díváme jako na množiny menších originálů. Suprémum pak není nic jiného, než jednoduché sjednocení všech těch množin. Tak si to celé zhrňme. Reálné číslo, třeba P, je ve skutečnosti množina všech menších racionálních čísel. Každé racionální číslo je množina všech jeho možných reprezentací. Každá reprezentace je uspořádaná dvojice celých čísel a každé celé číslo je uspořádaná dvojice obsahující jedno přirozené číslo a pak nulu nebo jedničku. A jak jsme si ukazovali v předchozích kapitolách, přirozená čísla i uspořádané dvojice jsou pořád jenom určité množiny, ale jejich definice už teď dál rozbalovat nebudem. Na závěr bych měl zmínit souvislost s úvodní úlohou o nespočetných řetězcích, i když jste si už možná uvědomili, jak to s nimi je. V potenční množině racionálních čísel tvoří reálná čísla nespočetných řetězec. Kdykoliv uvážíme dvě reálná čísla a interpretujeme je jako množiny racionálních čísel, je to větší nad množinou toho menšího. Původní úloha se sice ptala na potenční množinu od přirozených čísel, což formálně není to co racionální čísla, ale obě množiny mají stejnou mohutnost, takže na pojmenování prvků vlastně nezáleží. A přesto, tím, že jsme si místo přirozených čísel vzali jinou spočetnou množinu, počátečních úseků je najednou nespočetně mnoho. Dobré, ne? A to je k formálním reálným číslům vše. V dalším díle se podíváme na zoubek jednomu trochu kontroverznímu axiomu. Axiomu výběru. Na shlep